Fatality. Nazdar lidi, tady je Tomas a vítám vás u druhého dílu našeho gameplaye z Dragon Age 1. Minule jsme skončili tím, že jsme dokončili finální zkoušku Maga, to znamená, že jsme teďka Mr. Mag, prostě... Yeah. A tady jsme skončili přesně, mimochodem, ještě potom co skončil díl, tak jsem ještě studoval v příručce, kterou jsem dostal k té koupené hře a našel jsem specifikace té specializace Maga, kterou si chci dát, kterou chci najít. A zjistil jsem, že si vlastně vůbec tu sílu nemusíme dávat, ale stačí si koupit za zkušenosti to jedno kouzlo z té specializace. Takže zatím máme kolik? 14 síly, nebo kolik to bylo? Počkat, já tady, někde tady byl čudík na to. No, prostě, tady. Máme 13 síly, tak myslím, že s tím uneseme nějaký lehčí brnění do té doby, než najdeme tu specializaci. Tady tyhle něco budu muset nějak vypnout. Tak. A nyní jsme teda ve věži, přičemž za námi přišel náš přítel Jovan a řekl nám, že se máme setkat s vyšším čarodějem Irvingem. Hej, hele, nějaká hůl. Máme hůl? Hůl. Pěkná hůl, ta je pěkná. Super, hele, nějaký špíny, co to tady lidi shromažďou za... Nechci říkat co ani. No, to je jedno, nebudeme tady se hrabat v pokojích, půjdeme rovnou za tím čarodějem, i když já nevím jako kudy. Má jako mapa, je tady něco? Zkusím jít do druhého patra. Jo, to bude v druhém patře. Když se tady kouknem, a hele, tady je. Něco se tady povídají, slyšel jsi to? Co? Slyšel jsem, že někoho podezřívají z fušování do krvavé magie. Ty jo? Proč mi někdo takovou hloupost? Za to je trest smrti. Protože krvavá magie je mocná? Můžeš jiné přimět, aby dělali to, co chceš a přinutit démony, aby pracovali ve svých službách. To je super, že by si dal taky tuhle specializaci? To by se hodilo. Ale nesmím být v této věži, jinak by nás za to asi zabili, podle toho, co říkali ty dva chlápkové. No. Nevím, neriskoval bych to tady. Jo, my jsme chtěli jít do druhého patra, že ano? Jo, ono je to až za stěnou. To musíme... Jej, subterén, tam nejdu, tam se bojím. Co je tady? Prázdný pergament, ty jo, tak to je super, to fakt potřebuju. Nazdar, musíš ovládat oheň, tak schválně si ovládneš tenhle. Jo, vypadá to, že tady nemůžete zabít nikoho. Jo, už to funguje. Nazdar. Ach jo, tohle je super. Co říká oltář magii? Vyhněte se ohni! Haha. To je skvělý tyhle ty sloupcovitý kouzla. Soustřeď se, drž štít. Můžu tě zabít? Slocán. To chci taky umět. Dobře. Ale má kučeň. Mimochodem, když zmáčkneme tab, tak tady můžeme koukat, co tady všecko je k použití. To znamená, tam jsme zvýraznili dveře mágové, se kterými si můžeme jakoby popovídat. Jako jednostranný rozhovor, kde nám vždycky někdo něco řekne. Tak. Jo, já jsem zapomněl kouknout, co to má za specifikaci ta hůl. Škoda 4, proražení 20, dostřel 50, síla kouzel 1. Jde to. Jej, oven, ahoj ovene. Jo, a my jsme chtěli do druhého patra a jsme v druhém patře, tak co tady ještě děláme? Tam je nějaký si pokojný, starší čaroděj, jsou něco, sveny, takových knihoven. Za to dostávám zkušenosti, já si budu číst, člověče. Tak to je super. Hele, další. Já začnu asi číst. Co to je? Ahoj Edriku, jak se máš? A s čím ti asi zaclaním? Jo, světlem, jo, světlo máš na druhé straně. Are you surprised? We are probably more attuned to magic than humans are, or at least our ancestors must have been. Taky špičatoušník, jo? History lost, I suppose I'll never really know. Maybe the Dalish elves would, but I've never met one.
They live in the wilderness, traveling where they Další will. elfové, jo. I've heard they keep the old beliefs alive. Ty jo. Stará víra. Že by se mi šel navštívit potom? As do I. Perhaps one day I will have the chance to learn it. Are you from an alienage? I'm from a farm outside High Ever. My mother worked as the cook's assistant there. Tak možná budem z té denrimské odluky. I'm glad I didn't grow up in one of those. Life was hard on the farm, but at least we were treated fairly well. I suppose it doesn't matter where we're from, does it? We're in the circle now. To asi jo, no. I am satisfied knowing the humans who look down upon me will fear me instead. But I should get back to my books. Ok, s bohem. Good day. Tak to byl jakýsi další elf, který se jmenuje Edric. Možná, že ho potom někdy ještě potkáme. Dalších 50 zkušeností. Co to je? Ne, nepřišel jsem s tebou mluvit, si ani ty Doreny. Co to je? Ahoj, Niale. Vlastně ani ne, ale myslel jste, že si s vámi jdu promluvit. Oh, the fraternities. Groups of mages with a common agenda. I think we should all be isolationists. Stay in some remote mountain town far away from the mundanes who hate us. Hele, ale to je dobrý nápad. I'd go hide alone in the wilds if I could. But you know they just brand me an apostate and hunt me down. There is no leaving the circle. It's till death do us part. Romantic, isn't it? Hrozně moc. Všichni jsme si vzali jeden kruh. If you leave the circle, you become an apostate, and the punishment for leaving is death. A proč je prostě nepozabíš, když už jako seš naučený všecko, že jo? I've heard of hedge witches who've managed to survive on their own, eluding the circle for a lifetime. But if the Templars discover them, well, you know what happens. Těm teplářům budou mrtví. Dalish elf clans having great magic, but who knows what's truth and what's fiction when it comes to the Dalish. Ok, nazdar. All right, have a good day. Dobře, takže teď už bychom fakt mohli najít toho mága. Pokud tady ještě ovšem není nějaká kniha... Ne. Tak dobře, jdeme. Jsou nějaký dveře, mohl bych se jim pohrabat i v pokoji. Hele, skříň. To je dobrý, že tady skoro všude něco mají. To se mi líbí. Museli si ty programátoři si museli dát docela práce, aby tam všecko zaplnili. Jej, truhla. Můžu ji odemknout? Jej, kouzelná hůl. Tak schválně, která bude hezčí. Tahle je hůl. Je lepší. Ještě něco si tady můžu skříň. Co máte ve skříni, sacky? Prázdný pergameny. Proč mají všude prázdný pergameny? Mág. Bylo asi něco jako pokoje, takový ne pěkně zařízený. Co je ještě tady? Ale už nic není. Dobře, teď už fakt půjdu a kašlu na pokoje. Kalen. Nazdar, Kalene. Jak se máš? Počkat, co to je? Jo, aha, to je z druhé strany. To bude asi vchod dolů, mám pocit. Bože. Bože, mobil, já se ho stiším, omlouvám se. Tak, ticho. Hotovo, teď by to nemělo ani vrčet. Projdeme tady na druhou stranu, pravděpodobně jsme šli, ale i když my jsme asi nešli. My jsme nešli špatně. My jsme to akorát nedošli do kolečka, ten kruh. Takže půjdem. Oheň. Hoří. Hele, tady to je. Tam se možná ani nemusel posílat ten plamen. Kde je Ostagar? Aldred and most of the senior mages. We've committed enough of our own to this war effort. Your own? Since when have you felt such kinship with the Chtěli jenom mages, kontrolovat. Or are you afraid to let the mages out from under Chantry's supervision, where they can actually use their maker-given powers? How dare you suggest? Gentlemen, please. Irving, someone is here to see you. Dobrý den.
if it isn't our new brother in the circle. Come, child. This is... Yes, this is he. To je on. Já jsem on. Obviously busy. We will discuss this later. Of course. Well, then, where was I? Oh, yes, this is Duncan of the Grey Wardens. Dobrý den. You've heard about the war brewing to the south, I expect. Duncan is recruiting mages to join the... Hej, válka, tam bych šel. Ostagar. Dostal jsem spoustu zkušeností, spoustu levelů. Dobře. Dobře, s kým bojem? the darkspawn threat. Ty zombíci. We need Super. all the help we can get. Já s ním chci jít? Jak se to dá tady na to? Dobře, zeptáme se, aby jsme si trochu dozvěděli, co jsou They to are splezenci. twisted monsters that dwell underground where the sun's light cannot touch them. They Dobře, have to jsi mi toho formed řekl. into a horde in the Kokari Wilds and threaten to invade north into the valley. I fear if we don't drive them back, we may see another blight. Duncan, you worry the poor lad with talk of blights and darkspawn. This is a happy day for him. We live in troubled times, my friend. We should seize moments of levity, especially in troubled times. The harrowing is behind you. Your phylactery was sent to Denerim. You are officially a mage within the circle of magi. Jaký amulet? You may not remember, but blood was taken from you when you first came to us. This blood is preserved within a phylactery. A na co vám to So je? they can be hunted if they turn apostate. We have few choices. The gift of magic is looked upon with suspicion and fear. We must prove we are strong enough to handle our power responsibly. You Yep. have done this. I present you with your robes, You. your staff, and a ring bearing the circle's insignia. Wear them proudly, for you have earned them. Dobře, díkas. It goes without saying that you shall not discuss the harrowing. To jsi mi řekl brzo, já už jsem s tím mluvím s tím svým kámošem. Right. Now then, take your time to rest, or study in the library. The day is yours. Dobře. I will return to my quarters. Zbajem. Be so kind. No to tak. escort Duncan back to his room, child. Dobře. The guest quarters are on the east side of this floor, close to the library. Now, if you'll both excuse me, I have matters to discuss with Gregor. Zbajem. No a já teďka jaksi nemám ponětí o tom, jak dlouho natáčím, ale mohli bychom se zase někam dostat. Hele, roucho mága. Tohle je, no ono to je asi úplně jedno. Roucho mága je lepší, ale tohle je hezčí. A přidává mi to jenom jedna magie, no nemá zatím cenu. Prsten studia, to si můžeme vzít. Máme další kouzelnou hůl. Léčivé obklady a... Ale tak stejně si vezmu tohle roucho. Teď je to jedno, tenke nepojď. Pojď, utíkej. Neutíkej, pojď sem. Šup, pojď sem. Už běžíš. Dobře, tak prostě dojdeme do toho jeho pokoje, on si za náma doběhne. Už běží? Socka neběží. Ahoj, Ovene. Jo, přesně semka. Danke, ne, dělej. Šedí strážce, no tak evidentně jsme dokončili úkoly, když Duncan tady ještě nikde není. Ne, nazdar. Já. Oh, démone, umři démone, aha, to si pamatuju. Jasně. Máš nějaký problémy, agrofobie nebo něco, jako, když tak si s někým promluv. Dobře. Dobře. Dobrý den. We should be safe here.
A few months ago I told you that I met a girl. This is Lily. Dobrý den. Dobře. Evidentně to je zakázaný podle tohle první možnosti. Úžasná upřímnost, kterou můžete použít v rozhovorech. Upřímnost jsou stres. Very funny. Remember I said that I didn't think they wanted to give me my harrowing? I know why. They're going to make me tranquil. They'll take everything that I am from me. My dreams, hopes, fears, my love for Lily. All gone. That makes it so much worse, doesn't it? Not knowing how much you have lost. They'll extinguish my humanity. I'll just be a husk, breathing and existing, but not truly living. Aha. I saw the document on Gregor's table. It authorized the right on Jowan, and Irving had signed it. Ty jo, ale to je hrozný. Co budeš dělat? I need to escape. I need to destroy my phylactery. Without it, they can't track me down. We need your Super. help. Lily and I can't do this on our own. Give us your word that you will help, and we will tell you what we intend. No ale proč ne? Thank you. We will never forget this. Ty si píš, že nezapomeneš. I can get us into the repository, but there is a problem. There are 2 locks on the phylactery chamber door. The first enchanter and knight commander each hold 1 key. But it is just a door. There is power enough in this place to destroy all of Ferelden. What's a door to mages? Dobře. Co když to jsou kouzelné dveře, ano? We have no choice. We cannot get our hands on both keys. I once saw a rod of fire melt through a lock. You could get one from the stockroom, but Owain doesn't release such things to apprentices. A já už jsem učedník. Dobře, získám hůl. One mage at the stockroom will attract less attention than a mage, an apprentice, and an initiate. Good luck. Our prayers go with you. Dobře. Svázání krví a magií. Hele, knihovny. 50 zkušeností, to je super. Tady je prorokyně Andrasta. Oltář. Nějaká Kaylee, nazdar Kaylee. Kniha. Ty jo, tady toho je. Dobře, máme jít k tomu skladu. Hele, Owain. Nebo jak se to čte. Welcome to the Circle Ahoj. stockroom of magical items. My name is Owain. Owain, How may I jasně. assist you? No, přál bych si jednu ohnivou hůl, prosím. Rods of fire serve many purposes. Why do you wish to acquire this particular item? A proč ty mluvíš zase takhle divně? Here is the form, request for Rod of Fire. Have it signed and dated by a senior enchanter. Dobře, zajdeme nějakým, no, můžeme rovnou za tím starším čarodějem, jak jsme za ním museli jít. Dobře, zbaň. Thank you. Kudy ale, kudy. Tady je Duncan, co tady dělá Duncan? Tady je spousta starších čarodějů, ale já mám plán. Tady jsou ty mágové. Další socky, hele, kniha. To si můžeme přečíst takových věcí, hele, soukromé dokumenty, no, tak to předpokládám, že to číst nepůjde. Kniha. Zkušeností. To je pěkný. Lyriový prach. Toto je lyrium v přírodní práškové formě. Lze jej použít do mnoha lektovarů. Omezení. Mák. Super. To se může hodit. Tak jdem. Získáme malé množství many při vdechnutí tohoto prášku. Co to je? Takových věcí, hele, skladací prostor. Nějaký byliny na lektvary. Dobře. Knihy si můžeme přečíst. Zlomágové. Co je tady? Tady je ten. Že by? Ano, jsme tady. Dobrý den.
I trust you saw Duncan back to his quarters. Ja. I'm glad you met him. He's a most honorable man. Dobře. Certainly. What is on your mind? No. I've removed them from the library. I was advised it might be unwise to leave them where any apprentice may read them. They will be put away somewhere very safe. Now, is there anything else? Dobře. And how does he know this? I suppose the young initiate he dallies about Jak mám o nich celou dobu ví, socan. You think I didn't know? I did not become Komičné first myšlenky. enchanter by Bože. keeping my eyes and ears shut. Dobře. Oh, interesting. What more do you know? No spoustu věcí. Yes, she must be helping him. She would know more about the repository than he would. You know anything else? Ale taky spoustu věcí. I suspected Lily would tell him of the impending rite if she found out. But I never expected they would have the gall to break into the repository. Reporting him to Gregor and the Templars will accomplish nothing beyond what's already planned. If the Circle must punish one of its own, I will see the Chantry done the same courtesy. Lily will not walk free while my apprentice suffers. Dobře. If we mention her involvement, the Chantry will say that she was framed. No, she must be caught in the act. Super. If you want to survive, you must learn the rules and realize that sometimes sacrifices are necessary. Jowan will become tranquil, but Lily must also face the consequences of her actions. How did you learn of their plan? Do they trust you? Asi jo. Perfect. Will you return to them and carry out their scheme? With solid proof of their crime, we can act. Dobře. A rod of fire. Why do you... I understand. Trying to break through the door this way. Interesting. The phylactery chamber door is warded and resists all magic worked upon it. Not easy breaking into a locked chamber, is it? Still... yes. The phylactery chamber shares a wall with the artifact vault. Kodím za artefakty, že bychom si něco pokradli? Have weakened a segment of it. You can break down this part of the wall to gain entrance into the chamber. Okay. We have an old Tevinter device in the vault. It may have been used for defense or possibly entertainment. It amplifies spells. Use the rod on this artifact and aim it at the wall. Super. Díkes. One more thing. Do not be quick to suggest there is another way in. I don't want Lily and Jowan to suspect. Make it seem like you came up with the idea yourself. Here is the form with my stamp. Owain will release the rod to you now. Mám předmět. Co to je za předmět? Jo, podepsaná žádost o ohnivou hůl. Jo, teď jsme si pauzli hru. Run, Forest, run! Dobře, zde dáme. A už tam máme úkol, že máme předat podepsaný formulář Owainovi. Nazdar, Owaine, jak se vede? Welcome to the Circle stockroom of magical items. My name is Owain. How may I assist you? Dobře, teď se tě ale fakt zeptám.
Proč divně mluvíš? Do you find my greeting disagreeable? I apologize, but I am not inclined to change it. Do you need something? Dobře. I voluntarily submitted to the right of tranquility. I was unwilling to undergo the harrowing. I find this state agreeable. I see the world with clarity. I remember the days when my mind was filled with inconvenient and seething emotions. Now things are simple. Super. Tady máš tu hůl. Everything looks Ne, to tady be máš in ten order. formulář. Já chci Here tu is hůl. the rod Dělej. you requested. Díkes. Máme ohnivou hůl. Ukaž. Ohnivý prut. Prozkoumat. Ohnivý prut, který dokáže vyzařovat intenzivní teplo. Není to oheň třeba. Jo, ovej ne, prosím tě. Podrž mi to. Něco podobného dělá ta hůl? To je stylový zvuk. Jo, a já mám jít teďka semka za těma týpkama. Nazdar týpci, už k vám běžím. Nazdar. Mám tu hůl. It makes me nervous. That was quick. To the repository then. Freedom awaits. Utíkáme. Kam teda jdeme? Zdráte za mnou? Zdráte za mnou nebo ne? Proč za mnou nikdo neutíká? Možná se to spraví, když se přesunu do ničího podlaží. Načítání. Jo, už jsou tady. Utíkejte za mnou. To fakt nepochopí. Za mnou. No nic. Jdeme tam sami, oni sem za náma portnou. Jo, hele, my tam máme stát. My jsme měli nastavení, aby stáli. Ten tady pořád drží ten štít. Nějaký divný týpek. A týpkyně. Můžeme tady ještě něco přečíst? Tamhle je vzadu kniha, ale tam už nejdu. Tak jdem. Tady se jde dolů už. Suterén. Tak. Jdete za mnou, že jo? The chantry calls this entrance the victim's door. It is built of 277 planks, one for each original Templar. It is a reminder of all the dangers those cursed with magic pose. Jo. The doors can be opened only by a Templar and a mage entering together. The chantry provides the password which primes the ward, and the mage touches it with mana to release it. Tak proč prostě nějaký mák nevymlátí z toho z templáře heslo? The ward only responds to the touch of one who has been through the harrowing. Aha, takhle vymakaný to máte. Yes, I got it from a Templar who recently accompanied a mage into the vault. Super. We have chatted on many occasions. I believe he trusts me. First the password. Tak dělej. Sword of the Maker, Tears of the Fade. Co to je? The password only primes the door. Now it must feel the touch of mana. Any spell will do, but hurry. Dobře, dobře. My se otevřeli. Moc fajné. Dobře, tady to budou asi ty dveře. Do you have the rod with you? Melt the locks off. Jo. Znova. What's the matter? Why isn't it working? Zase nic? Lily, something's not right. I can't cast spells here. Nothing works. These wards carved into stone. Použijeme hlavu. Templars work. They negate any magic cast within this area. I should have guessed. Why would Gregor and Irving use simple keys for such a door?
Because magical keys don't work. How do you keep mages away from something? Make their powers completely worthless. Super. That's it then. We're finished. We can't get in. You mean through that door? That door probably leads to another part of the repository. What are the chances of there being another entrance? Veliká. We can't get into the chamber the way we planned, but we're not about to give up. We can see where this door leads, but I don't think it'll be easy. It looks locked for one. Yes, let's... Dobře, takhle jsem přeskočil rozhovor, protože je to jediný, že každý říkal, už jdeme prostě. Rozstav zámek, rozstav zámek. Šikulka. To jsem mohl dělat rukama. Jo, počkej, boj. A hele, tady jsou jakýsi strážci. Tak já na ní pošlu tohleto. Vyberu celou skupinu, pošlu tyhle ty dva dementíky tamhle pryč. A já si ho sám podám. Umři. Pak tě rozstavím. A pošlu na tebe blesk. Přesně. A tyhle dementíku a tyhle dementík. Fuj. To se nepovedlo. A blesk. A tajemný blesk. 82 zkušeností. Lektvar z Lyria. Hádám, že to bude na obnovení many, což se může hodit samozřejmě. Ukládání hry. Hele, další šmejdi. Dobře, tak já si vezmu tohodle. Oddálím si pohled, posunu to takhle. A ty si vezmeš tohodle. A tak. Mám 82 zkušeností a ještě si můžu tadyhle toho dementa zapálit. Kruci. Strážce. Léčivý obklad a 8 měďáků. Může se hodit. Co je tady? Dřevěná bedínka. Další ministrantova hůl, to už máme. Ale tak můžeme si ji vzít znova a pak to někomu vnutit, aby nám za to dal prachy. Tady je další truhla. Samozřejmě odemčená další hůl. Tady jsou všude hole. A tady jsou další. Tak si pojďte. Vezmu oheň, namířím ho na vás. Přesně. Vezmu tohle, namířím ho třeba na tebe. Hej, toho jsi mi mohl nechat. Dobře, ty běžte pryč, já si ho dorazím, páč, chci ty zkušenosti. Jo, už je mám. Co jste měli? Lektvar z Lyria. Proč nemůžu vzít ty jejich meče? To se mi nelíbí na hrách, prostě, že si nemůžete vzít nic takového. Kutna učedníka. Dobře, takže co máme? Dostali jsme kutna učedníka. Plus 5 odolnosti proti mentálnímu poškození. No, vypadá to dost dementně, ale může se to hodit. Co tady máme dál? Přeska větrů. Plus 3 obrana. Proč ne? No, vypadáme jak socky. Takže tohle si myslím odstraním, protože tady jsou stejně všude vojáci akorát. Nechci nosit nějakou divnou přilbu. Tak to asi nebude voják. Hodím tohodle, zmrazím ho. Ty půjdeš na tohodle a ty půjdeš na tohodle, co se tady zrovna objevil. A jdem. Blesk. A takhle. Už mám 82 zkušeností a pošlu tajemný blesk na tohodle socku. Díky toho si můžeš... Nechte si tohodle oba dva, jo? Jo, mám ho. A mám ho taky, on dohořel. To je skvělý. Dvelmerská runa noviců. Runy mohou zbraně vylepšit kouzly. To se může hodit, to si schováme. Ukládání hry, tady něco bude. Ano. Hluboles. Jakési plazy. Fuj, co jsem to řekl? Počkej. Dobře, vy se postavte, já ho sejmu ohněm. Bleskem.
Hele, nech mi ho. Umři. Dobře, já tam zajdu s ním a umřu třeba. Hele, hele. Dobře, co umím? Tohle může zapálit. Dobře, to jsem udělal já, co? Přesně. Já si podám tohodle, jo? S dovolením. Ty si vem tohodle dementa. Já vezmu tohodle hluboleza. A ty si vezmeš tohodle, přesně. Přesně, tak je to pěkný. Proč to jede rukama, když má v ruce hůl? Tak ty na ní budeš pořád útočit. A ohýnek. Ohřej se. Ha ha ha. Už umřel. Přesně. A co ty? 82 zkušeností a ještě ty. Tajemný blesk na tebe. Máme. Máme je všechny. Hodně účinný léčivý obklad. Super. Co tady je? Skladovací prostor. To jsou nějaké klece. Předpokládám, že to je na ty ošklivý mágy. A už máme skoro hotový level. Thomas, počkej. Tohle to zrušíme. Co je tohle? Jak to zjistíme, kolikátej jsme level? Jo, aha. Takže ještě přibližně 300, ne, přibližně 200 zkušenostních bodů do úrovně 3. Fajné. Léčí obklad. A jedem. A jo, oni jsou tamhle. On to vypadá jako chodba. Dobře. Beru si toho silnějšího. Vy si vemte tohodle. A ty tohodle. Já nevím, jak si s nima budeš bojovat. Mně to je úplně jedno. Blesk. Blesk. Tajemný blesk. Blesk. Super. A ty na tebe ohýnek, prosím. A hoříte oba. Dobře. 82 zkušeností a půjdu na tebe. A nová úroveň. Super. Takže, co si dáme? Sílu už nepotřebujeme. Dorovnáme si takhle do 20 a dáme si kouzla 21. No, takhle. Další. V případě potřeby. Co dáme? Přípravu jedu. Ale jo. A tady je tajemný štít. Ne, tajemný štít dávat nebudu. Buď si dám kamenné brnění, anebo jedno z těch kouzel. Mistrovství hole. Ne, já si dám pravděpodobně to kamenné brnění. Aby jsme mohli už si zvyšovat ostatním prostě potom. Dobře, máme přípravu jedu, tu si snad můžeme i vyhodit. Protože jedy si když tak připravíme někdy. Lektvar z Lyria. Slabý lektvar z Lyria. Fuj, to je blbý. A hele, tady je truhla. Učňův amulet? To je pěkný. Pěkných věcí tam je. Tak dobře, co si můžeme vzít? Hliněné pouto. Prchavý opasek. Plus 3 obrna a tady plus 1 brnění. Ne. A učňův amulet. Učňův amulet bude lepší. A jinak si to necháme tak, jak jsme to měli. Jdete za mnou? Jo. Ano, jsou tady. Dobře, vezmu si tohodle vzadu. Ty si vem. Tohodle a ty tohodle. Bude to rychlý. To je hodně rychlý. A zmrazit. A teď ty. Temný blesk. Nemají šanci. Ještě něco? Něco tady je?
Něco tady je. Stráž, tady je. Dřevěná bedínka. Dobře, takhle asi nepůjdeš. Takhle. Elfí kořen. Podle mě to bude asi nějaká bylina na lektovary. To pak prozkoumáme, teď se v tom nebudu hrabat. A další runa. Ne, zavřít, vzít všecko. Šup tam. S tím. Blesk. Tajemný blesk. Bože, oheň. Ácha. Bum. To je super, takhle ta energie okolo něj prostě. Umři. Dalších 80 zkušeností a ty taky. Hoř. Máme ho. Myslím, že potom, co se dostaneme k těm amuletům, tak to asi uložím. Protože už podle mě hrajeme hodně dlouho. Jo, a jsme ve skladu artefaktů, myslím. Co je tady? Truhla. Zčernalá hůl. A tak. Nepotřebujeme. Socha. Ahoj, socho. There's something odd about that statue. Yes, I'd have to agree with you on that. Greetings. Nazdar, socho. Quick as breath, did it just say something? I am the essence and spirit of Eleni Zenovia, once consort and advisor to Archon Valerius. Prophecy my crime, cursed to stone for foretelling the fall of my lord's house. Hádám, že potom padnul. Come on, Jowan, let's go. Dobře. Nazdar, socho. Jej. Jaký zvířátko. Tam je ta truhla a tady je ten artefakt. I think the phylactery chamber is on the other side of the wall behind this bookcase. Super. We should be able to find something that can knock some of the bricks loose. Skvělý. If we work together, we can shift it. Come on. Myslím, že tím ohněm by si prorazil úplně v pohodě. Now we just need to find a way to get through this Ok, wall. co třeba tohle, co je postavený přímo proti dveřím? Use this with the rod. I'm sure it'll work. Hurry, the clock's ticking. Slušně, au, zvuk. This is the phylactery chamber. We Nádhera. must find Jowan's phylactery, quickly. Super. It shouldn't be hard to find. There aren't many phylacteries here. Ukládání hry, a je to tady. Takže já vezmu tamhleto, ten bude asi... Jo, je žlutej. Já vezmu tohodle, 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 jo, ne pohyb, útok. Blé. Fuj, já si to pletu. Pořád říkám blesk, místo bleska naopak a to je nezrovna super šikovný. Co takhle? A pojď blíž. Haha, všechny se vám zapálil. Tak. Já se tě nebojím. Ale já tebe jo. Tak vybuch. Co vy tady máte? Ještě jednoho strážce? Tak jo, ale tam toho mi nechte laskavě. Ty, říkám nech mi ho, ne. To jsou fakt, skoro mi ho zabili. Dobrý. Lektvar z Lyria. Skvěle. A truhla? 95 měďáků, může se hodit. A zdráme. A ano, tamhle už je Jowanův amulet. A divnej týpek, co se nás mračí. Ale nech nás, jo? That's my phylactery! You found it! I can't believe this tiny vial stands between me and freedom. So fragile. So easy just to be rid of it. Ty nejsi zrovna duševně v pořádku, že ne? And I am
free. Jo. I do not want to stay here a moment longer. Jdem. Už můžeme jít ven. Jo, to byly ty dveře s tou ochranou. To bylo pěkný. A už můžeme jít. Jsem se sekli na schodech. We did it! I can't believe it! Thank you. We could never have... So what you said was true. Uh-oh. An initiate conspiring with a blood mage. I'm disappointed, Lily. She seems shocked, but fully in control of her own mind. Not a thrall of the blood mage, then. You were right, Irving. The initiate has betrayed us. The Chantry will not let this go unpunished. And this one. Newly a mage and already flouting the rules of the Circle. It's not his fault. This was my idea. He is here under my orders, Gregor. I take full responsibility for his actions. Enough! As Knight Commander of the Templars here assembled, I sentence this blood mage to death. And this initiate has scorned the Chantry and her vows. Take her to Aenar. The mage's prison. No. Please, no. Not there. No! A ten se I won't nasral. let you touch her! Co to? Že by... Jo, on je to ten krvavý mák. Jo. To je hodně pěkný. To se pak musím naučit. By the Maker. Blood magic. How could you? You said you I never... admit I dabbled. I thought it would make me a better mage. Blood magic is evil, Joan. It corrupts people. Changes them. I'm going to give it up. All magic. I just want to be with you, Lily. Please come with me. I trusted you. I was ready to sacrifice everything for you. I don't know who you are, Blood Mage. Stay away from me. Are you all right? Where's Gregor? I knew it. Blood magic. But to overcome so many, I never thought him capable of such power. None of us expected this. Are you all right, Gregor? As good as can be expected given the circumstances. If you had let me act sooner, this would not have happened. Now we have a blood mage on the loose and no way to track him down. Where is the girl? I am here, sir. You helped a blood mage. Look at all he's hurt. Knight Commander, I was wrong. I was accomplice to a blood mage. I will accept whatever punishment you see fit. Even Aenar. Get her out of my sight. And you were in a repository full of magics that are locked away for a reason. Did you take anything important from the repository? Měl jsem neutrální vzít si tu hůl, ale ne. But your antics have made a mockery of this circle. What are we to do with you? As I said, he was working under my orders. And this improves the situation. The phylactery chamber is forbidden to all save you and me. I had my... Mohl by trochu vylepšit tu mimiku You're těch not očí. all-knowing, Irving. You don't know how much influence the blood mage might have had. How are we to deal with this? Knight Commander, if I may, I'm not only looking for mages to join the King's army, I'm also recruiting for the Grey Wardens. Irving spoke highly of this mage, and I would like him to join the Warden ranks. Moc fajné. What? You've promised him a new Grey Warden? He has served the circle well. Jsem tady pár minut v tom kruhu. Grey Warden. We look for dedication in our recruits. Fighting the Darkspawn requires such dedication, often at the expense of all else. I object. You say he operated under your instructions, Irving, but I do not trust him. I must investigate this issue, and I will not release this mage to the Grey Warden. Vždy jsem doufala, aha.
Rhaegar, mages are needed. This mage is needed. Worse things plague this world than blood mages. You know that. I take this young mage under my wing and bear all responsibility for his actions. This mage does not deserve a place in the Order. Why do we not reward service? This mage has served the Circle well. You have an opportunity few even dream of. Do not squander it. Dobrze. Yes, be proud, child. You are luckier than you know. Super, z bojem. Come. Your new life awaits. Takže to by bylo pro druhý díl všechno, doufám, že se vám to líbilo a taky doufám, že si pustíte náš další díl. Já se s vámi loučím a zdar.